Ale keby si sa dotkli metra štvorcového nejaký súkromný pohľadivok vzťahu k verejnému záujmu ochrana vody alebo ochrana stromu, tak by sa vám každý asi vysmial. Ešte čelíme tomu úplne konkrétne nie v súvislosti so zeleňou, ale s vodou. Najväčší veľkozdroj pitnej vody v asi strednej Európe, určite na Slovensku, je amuniakovo pod Bratislavou na tom ostrove, 3500 sekundových litrov, pardon, kubíkov, to je bolo asi, ale akurát asi no, má definované ochranné pásmo, spálil minister všetko ešte predchádzajúcim. Teraz prišli vlastníci pozemkov a developeri, ktorí tak chcú stávať, že oni sú zásadne proti, lebo však to sú ich pozemky, čo sa tam má čo chrániť, nejaká blbá voda s prepačením, keď tam chcú mať haciendy a golfové ihriska a podobne. A nový minister, ktorý je z toho prostredia, pán Šojmožík, ustúpil, zrušil to rozhodnutie predchádzajúceho a že musí teraz Prešovská vodárenská spoločnosť dokázať, že naozaj má štát nejaké prednostné právo na to, inými slovami, že verejným záujem je ochrana vody a nie nejakých súkromných hacient. Čiže to je do neba volajúca a trestuhodná naozaj protištátna činnosť, čo tu deje. A minister to rieši, takže to stále nemá, no to sa ešte prešetruje, nemôžeme v tomto konať a nevá sa, že ho napádame, ale kým sa konečne rozíme ministerstvo, tak to bude zastávať kampaň. Ne, to je strašne správne. Takže v naší ústavě a listině základná součástí ústavního pořádku je to v podstatě tak, jak jste říkal, že je to na Slovensku, čili v listině každý má právo na přízně, že prostředí a tak dále. V ústavě stát má přirozené využívání přírodních zdrojů a přirozeného bohatství a v právu je něco. Ústava je teda už méně ekologická, protože je starší než listina základní práva svobod, která ostatně byla přijata ještě v dobách našeho společného státu, že ústava už později České republiky. Ale v principu je to tak i u nás na té úrovni nejvyšší právní síly, tedy ústavní. Pokud jde potom o jednotlivé zákony, tak samozřejmě zákon o ochraně přírody a krajiny v paragrafu 58 říká, že ochrana přírody a krajiny je veřejný zájem. A toho velmi využíváme v různých řízeních o žádostech o povolení výjimky, třeba pro nějaký developerský projekt, kdy tvrdí, že zrovna tady musí být výstavba třeba bytových domů, že to je ve veřejném zájmu, že je málo bytů v Praze a podobně. Tak říkáme, že ochrana přírody v tomto případě zvláště chránit je nesporně podle zákona veřejný zájem. Zatímco nikde není napsáno ani na ústavní úrovni, že zrovna tady je výstav veřejný zájem, ale to musím teda dokončit samozřejmě. Ve stavebním zákoně pochopitelně je potom to pochybně, bych řekla i ve slovenském stavebním zákoně, že jsou tedy ty veřejně prospěšné stavby zanesené v územně plánovací dokumentaci ve veřejném zájmu, ale prostě na té ústavní nejvyšší úrovni opravdu nikde není napsáno, že stavět tu a tu infrastrukturu ani natožpak jednotlivé projekty typu zase soukromý zájem na výstavbě bytů je veřejný zájem. No a je k tomu pochopitelně bohatá judikatura ústavního soudu, správních soudů, které říkají, že ano, můžou jednotlivé normy právní napsat, že něco je veřejný zájem obecně, ale že v konkrétním případě se to musí vždycky zjišťovat. A realita je taková potom, že ten nesporný zákon definovaný veřejný zájem na ochraně přírody kolikrát ustupuje zájmu jiným. No, tady nejsilnější nástroj, když chtějí třeba obce, občanské spolky bránit nějakému těžebnu a jinému zájmu, je v zásadě co. Když se tam najdou zvláště chráněné druhy, které jsou přesně tomu chráněné podle práva evropských společenství, to je u vás určitě stejné, nebo je to podle evropské směrnice. Takže čtyři podmínky musí být splněny. Jo, a tam se to, jestli ten třeba těžební záměr je co je soukromý zájem dobývací organizace, nějaká nové otevřené ložiska, ještě jako písku, nebo
malá vodní elektrárna, větrná elektrárna v konkrétním území, zda je to víceméně soukromý podnikatelský záměr nebo vzhledem k okolnostem veřejný zájem. A pokud je, tak zda převažuje nad zájmem ochrany přírody těch zvláště chráněných druhů, se jako s tím opatrně pracuje a opravdu na to mohou obce, občané, na těch výjimkách ze zvláště chráněných druhů to s úspěchem minimálně zdržovat, že nakonec leckdy i po nějakých letech bojů právních i přes ty soudy, nejenom ve správní řízení, to skončí pravomocným povolením té nějaké aktivity devastující pro přírodu, to víme všichni. A pak jste ještě říkal s tou vodou, já teda tohle úplně tak detailně nesleduji, ale nějaké iniciativy tady v České republice zakotvit na ústavní úrovni, dát do ústavy ochranu vody v souvislosti se suchem, klimatickou změnou. Tak sice ti, kdo je prosazují, tak vůbec nevědí, co už tam je, protože jsme si řekli, že víceméně tam teda, byť není řečeno konkrétně voda, tak určitě přírodní zdroje jsou zakotveny na té ústavní úrovni. Ale proč ne? Ať je tam, jistě může být jenom pozitivní ochranu vody, jenže všichni víme, že teď teda, jak nás to, ta strašlivá klimatická změna sucho vyrušuje, tak jsem zapomněla, jak jsem se vystresovala z toho, že už byl čas další, tak jsem zapomněla myšlenku, ale jo, že právě ministr zemědělství tady současný a další, když říkají takové ty věty, jsem někde zaslechla, že dal závazek, že za každý den jeho ministrování se postaví nový rybník nebo obnoví stávající rybník. Nevím, jestli právě paní poslankyně Balcarová mluvila, že tyhle ty projekty, které jsou vyvolány suchem a z něj bohulibě budeme dělat různé vodní díla, vodní nádrže, obnovat rybníky, mohou být velmi kontroverzní z hlediska zájmu ochrany přírody. A jak se něčeho uchopují politici a jim spojení, tak rozhodně nesledují subtilní zájmy ochrany přírody. Jednu dobrou větu na závěr, kterou jsem zabudl, že prioritně za týmito všetkými problémy na Slovensku zaoberá nezávislá mimovládná právnicko-environmentálna ľudskoprávna organizácia VIA Juris, a to je prostredie, z ktorého pochádza dnes inaugurovaná slovenská prezidentka. No jo, to je pravda, tak teda blahopřejeme a zdvořilost k hostům z nesousední, ale vzhledem k našemu věku jsme prožili asi část ve společném státě, tak jsme byli spoluobčané. Tak teda, vím, že se nesmí vyjadřovat politické názory, ale jako velmi vám závidím, že jste si zvolili takovou prezidentku. To je spíš připomínka, protože asi na to není odpověď, jenom že s tím stavebním zákonem je to ale opravdu velký průšvih, protože oni to připomínkové řízení ulehčili, připomínky prostě splátli bez vypořádání, teďka to mají do legislativní rady vlády, a to ne do výboru, ale do celé legislativní rady vlády, a rezorty budou mít na analýzy a připomínky termín do půlky srpna, to znamená přes léto. Já jsem se na to naposledy včera ptala kolegy z MŽP, co je nového, a on mi řekl, míni než vy, neví ani tohle, a předpokládám, že potom to prostě ten věcný záměr vláda asi nějak ticho po pěšině schválí v této podobě a bude to cesta k šílenému paragrafovému znění, ale to je tak nepředstavitelný návrh, že to prostě... Jako, myslím, že bychom se to měli začít představovat. No tak všichni víme, že ne zájmy ochrany přírody, ale odpor svazu měst a obcí proti té reorganizaci stavební správy je velký argument. Tady, pardon, já jsem taková rozkošetující se, vzpomenu si na Stalinův výrok, kolik má papež divizí. Takže podobně ochrana přírody má bohužel u nás zatím málo divizí, ale ten svaz města obcí nějaké divize má. Tak to je pro ně partner, na rozdíl od nějakých nás ochranářů.
a navíc vláda jedna rodina, když jsme přicházeli s kolegou, tak směli tady takové narážky, že stát se řídí jako vyruba, tak jsou jedna rodina, čili od, byť ministerstvo životního prostředí napsalo, jak víte, vy to asi sledujete detailně, dobré připomínky, ministerstvo vnitra napsalo dobré připomínky, tak to prostě smáznou, že jo, v rámci té vlády si s tím nebudou dělat. Ale ten svaz města obcí a potom ještě druhý faktor, by jim to, teď nevím jaký. Městnáční zružení? Prosím? Agenda 21 nebo městnáční zružení nebo? To si myslím, tyhle aktivity ne, ale no to je jedno. Tak každopádně tato reorganizace, ta je určitě, tady to blokovat bude. A s tím spojené náklady a tak, ale je to velmi vážné. To, Stav, pojď je to dobře, že jste jich už měli mít, Pavel, to připomínáte, že jste tak to čas je dlhá, tak děkujeme za dělat.